žádný význam, on ho nechápe, takže je zbytečný ho používat, když on ještě neví. Takže já v momentě, kdy budu mít natvarovaný to lehni, jo, kdy on bude vědět, že si má lehnout, tak já teprve začnu to lehni tam přidávat, já to pak mám tam dál. Jo, tady jenom jsem chtěla ukázat to tvarování, že vlastně tomu psovi dám čas, aby vymyslel, co po něm chci. A bylo by to třeba dobrý, když on to dělal vlastně doteď, že se při něm sedělo. Jo, tak jestli to pro něj bude jednodušší takhle, tak já si vlastně teď k němu, já mám tu ruku moc nízko. Jo, tak je lepší to udělat, no vidíš to, jo, aby to pochopil a pak vlastně, aby to dělal i ve stoje, tak to je zase několik kroků. Od toho mýho dřepu je to tak, jo, není to vlastně ze dřepu, když já to po něm budu chtět rovnou ve stoje, je to pro něj tolik jiný, že vidíte, že to nedal. Jo, když si k němu čupnu, tak to asi pochopí rychleji, jo. Takže když ho to budu učit dál, tak ho to budu zase ve 2, ve 3 krocích, než se úplně narovnám. A to je tvarování. Viď? Šikovný byl. A teda môžem sa spýtať ten jeden cvik na to tvarovanie, teda keďže sa k tomu nedávajú v podstate nejaké pomôcky, tak je dobré, že len jeden za tú určitú sekvenciu neprieť ho. V lekci je jenom jeden cvik. Můžu ve dne ho učit rozfázovat třeba 5 těch cviků, ale každý má svůj čas. Ten jeden čas ho vlastně tvaruju na jedno chování. Nebo můžu udělat to, že v tom dni odklikávám všechny chování, které jsou dobrý. Jo, že odklikávám všechno, co se mi líbí, ale když ho cíleně budu učit jeden cvik, tak jenom ten jeden vlastně v té jedné lekci. Konec.